Nagová Family je zde z Kýbu, Hrade snad Moravice. Dále potom Karmelka, Salieri, Eira, Carter a Forest. Ne, kdo pamatuje výšky? To zhodil, nebo to? Kedy tady to? Pikola? No tak mu dáme 4 trestné, když chcete. Já nechci, já jenom určitě ostatního. Jaké kola? Tam to asi, jo. Jenže to bude v kutu. To se zavrá hudba, když vyšlo. Já jí dám 4. A my zde máme opravu výsledku dvojice Kristof Hajduk a Zafir Rudná. Bohužel byla chyba na překážce číslo tuším 4. Takže výsledek dvojice Kristof Hajduk a Zafir 1 je 5 trestných bodů. Říkám, hele, kdo pamatuje věčně, počkej, pane, bo se strávlem. No ale ne, jako už tak to plno celé to není, to dělá. Ne, to je trefice, jako že to máš za beatu, víš, tak musíš hodně do beatu, a když to zase trefí, není žádná. Když honíš čas, jako takhle normálně,